Čus lidi, tady je Námísek. A dneska tady hraju Car Mechanic Simulator 2014. Tak, teďka je tady mise 24, já už to mám splněný, ale ukážeme si třeba, že... Ne, počkej, ne. Že tady na tom autě jsem musel spravit kolo, čep, řídící tentonát, nějaká guma, já prostě nevím, co tyhle to, že, a tady to je něco s tlumičema. A trvalo mi docela dlouho, než jsem na to všechno tohleto přišel. A bylo to docela zábavné. Tak, já už to mám spravený, takže jo. Pojďme si teda Repair, no tak a já si to ještě pojedu projekt, protože to je na tom všem největší sranda snad. Jo. A moc neumím řídit tady s tímhletím. Zařaď. Ne. Stůj. Au. Stůj. Vzít auto. Ne. Je to docela dost přetáčivý, akorát mě tady prostě skoro u žádného auta prostě nefunguje ruční brzda. Se hodně přetáčí. Ale možná bych se taky mohl naučit říct. Tak bylo super. Tak a stůj. Au! Dobře, stůj. Honí auto. Tak. To načti se. Dělej. Děkuju. Tak. Tohle by asi bylo všechno. A... No a tohle to je vlastně celá ta hra, že tady se třeba, tady, já nevím, otevře se kapota, tady třeba vymění se, když se sundá tohle, tak se třeba může vyměnit nebo spravit rozvody a střikovat, střikovače, myslím. Prostě se to vymění, koupí se nový, tady alternátor, vodní pumpa, brzdy, převodovka, no prostě, baterka. A různě takové věci se tady spravují a kupují a upravují a všechno taky. Tak jo, tak, čau es.